Krásný dobrý den, dámy a pánové. Mým je Tomáš Cverna a za společnost XTB vás zdravím u výsledkového videa. Podíváme se na ČES, který zveřejňoval výsledky dnes před otevřením pražského trhu. Na úvod tady máme ale důležité upozornění, disclaimer, který říká, že investování je rizikové a vše, co uslyšíte v dnešním videu, tak není investičním doporučením. Pojďme se tedy podívat na hlavní ukazatel, který společnost se svou výkonností zveřejňuje, a to sice IBIDA, která v prvním čtvrtletí letošního roku dosáhla 32,5 miliardy, zatímco koncenzus analytiků oslovených Bloombergem činil 35 miliard. Tady se bavíme o tom mediánu všech těch odhadů, čili mírné nesplnění co se týká čistého zisku, tak rovněž medián průzkumu Bloombergu činil 11,4 miliardy, zatímco reálně firma vykázala 10,8 miliardy, tedy opět mírné nesplnění. Tady se pojďme podívat už na ten historický vývoj, co se týká EBITDA, tak tady meziročně pokles o 26 hlavně kvůli tradingu s komoditami a taktéž kvůli realizačním cenám elektřiny. Nicméně společnost na poměrně vysokých cenách elektřiny profitovala, ale zaúřadovala windfall tax, tedy ten efekt toho té výroby z jádra byl plus minus jedna miliarda, spíš teda jedna miliarda do plusu, co se týká čistého zisku, tak ten pak meziročně poklesl o 60%. Nyní se již pojďme podívat na ty jednotlivé segmenty, které společnost vykazuje, co se týká výroby, tak tady jádro bylo mírně pozitivní, nicméně je potřeba zmínit i tu Windfall Tax, která činila 10,1 desetinu miliardy. Co se týká emisních zdrojů, tak tady byl pozitivní cenový vliv 3,5 miliardy. U tradingu pak společnost meziročně zaznamenala pokles o 1,5 miliardy miliardy u toho komoditního tradingu, u, toho, u té divize trading, tak tady jsme zaznamenali pokles necelých 90%, a to hlavně kvůli klidnějším trhům, u kterých nešlo profitovat na volatilitě, tak jako například na podzim loňského roku. Další výraznou složkou poklesu v tradingu byly poklesy spojené s přeceněním derivátových obchodů, které zajišťují výrobní a prodejní pozice. To tedy vykustilo v celkový pokles segmentu výroby, měma, co se týká EBITDA, o 30%. Nyníž pohled na portfolio výroby. Tady pozitivní dopad měli v prvním kvartále jaderné zdroje plus 5 a to zejména kvůli kratším odstávkám v jaderné elektrárně. Dukovany velmi velkou měrou přispěl na nárůst obnovitelných zdrojů i využívání vody. Jakožto zdroje, zatímco největší pokles v oblasti OZE činil biomasa, pokles výroby o 31 kvůli tržním podmínkám, kdy se nevyplatilo z biomasy vyrábět. Co se týká výhledu na Letošní rok, tak tam se počítá s poklesem výroby v jaderných elektrárnách o 4 a to hlavně kvůli větším odstávkám obou jaderných elektráren. Co se týká segmentu těžby, tak tady vidíme v prvním kvartále výrazný pokles kvůli horším tržním podmínkám, pokles cen uhlí a nárůstu cen emisních povolenek. To se taktéž propsalo do celkového výhledu na letošní rok. Nyní již vidíme prodanou elektřinu, co se týká roku 2023, tak tam byla průměrná realizační cena elektřiny 117 euro za megawatt hodinu, zatímco na rok 2024 se odhaduje Celkový průměr 123 eur, přičemž na konci roku činil odhad 120 eur za megawatt hodinu, což jsou sumy, které by se v pozdějších výsledcích mohly propsat do výsledků firem pozitivně. Tady ještě v té levé části vidíme nárůst emisních povolenek. Právě emisní povolenky sloužily čezu v jednu dobu. K zajištění likvidity, když potřeboval zajišťovat své obchody na trhu s elektřinou. Nyní se pojďme podívat ještě na výhled a dividendovou politiku. Velmi zajímavé: IBIDA v rozmezí 105 až 115 miliard, zatímco Dřívější výhled byl 115 až 125 miliard. Tady došlo ke zpřesnění výhledu kvůli očekávaným nižším realizačním cenám elektřiny v letošním roce. Dále, co se týká čistého zisku, rovněž zpřesnění z dřívějších 30 až 40 miliard na 33 až 37 miliard korun. a společnost, respektive vedení společnosti schválilo dividendu 117 korun na akci. Teď ještě zbývá, aby tuto navrženou dividendu schválila valná hromada, která by se měla konat na konci června s tím, že 117 korun na akci odpovídá té vyšší hranici výplatního poměru, tedy podle nové dividendové politiky se jedná o 80 a při včerejší zavírací ceně akcie nějakých 1222 korun činí dividendový výnos 9,5 což je jeden z nejvyšších dividendových výnosů, jaké můžete na pražské burze k dnešnímu dní získat. Teď se podívejme ještě na vývoj cen akcí. Ty se pohybují víceméně na úrovních z června loňského roku s tím, že společnost má za sebou velmi turbulentní období mezi červnem a letošním květnem, kdy probíhaly různé úvahy o zavedení Windfall Tax, pak se hovořilo o různých formách této daně, což nakonec vykustilo v to, že společnost se pod záminkou nějaké, nějakého zestátnění nebo Uvah o převzetí zbývající části firmy státem dostala na ty úrovně z poloviny loňského roku. To je tedy z mé strany vše. Já vám děkuji za pozornost. Pokud se vám naše video líbilo, dejte nám prosím like, případně klikněte na odběr a u nějakého dalšího komentáře se s vámi budu těšit opět na viděnou.